Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Old War Warhammer z našeho let's play za lesní elfy. Na začátek pojmenování lukostřelců. Střelci smrti. Veď toť vše. Situace po nějakým týdnu, dvou týdnech, co jsem to nehrál, tak zde máme Vilgina, který se chystá na Khasnora, uzřivé srdce. Respektive my musíme počkat, až Strahd dorazí, abychom ho asi dali společně. Já mám pocit, že bychom ho dali asi i takhle, ale... Nebo my jsme spolu vlastně bojovali? My jsme spolu vlastně bojovali, že jo? My jsme spolu bojovali? Bojovali jsme spolu, že jo? Už si to nepamatuju z minula. Už se taky mohl někdy podívat na ty předchozí díly, než začnu něco točit. To je moc práce. To ne. Arlas se chystá odříznout tady suše krvavý roh, krvavýho roha. A Durtu doplňuje jednotky, protože zase jsem s ním tady zajmul nějaký obydlí, což bych neměl dělat a měl to dělat s nějakou postradatelnější armádou. Já už se s ničím vlastně nemůžu ani hejbat, protože jsme zase jako vždy na konci kola, ale já to vždy takhle nechávám, abychom, nebo spíš aby vy jste viděli, co se stane během kola počítače. A ten tady brání ten průsmyk, výborně, Orion hlídá věkovitý dub se svou armádou elfů. To je vyloženě čistě armáda elfů, to je skvělý. Teda tohle asi úplně elfové nebudou, ale budíš. A toť vše, to znamená, technologii žádnou nebudeme, protože nemáme jantar na zbyt, tak na to pečeme. A jo, jasně. Uvidíme, co... Oni se budou spojovat. Co chceš, Paravone? Chceš se spojit, či... Chceš vojenské spojenství? Výborně. Můžu nějak... Já to nebudu radši riskovat. Já jsem chtěl zkusit, jestli z něho nevytřískám trošku více jantaru. By se docela hodilo, ale to asi ne. Nevadí, jeden jantar stačí. Máme teďka tři. Tady to bude trošku zajímavější, protože se nám ty jednotky přesouvají takhle. My se teda přesuneme takhle. Naši agenti... tam nedosáhnou, že jo, samozřejmě. Nevadí, všechny tam přesuneme, nebo necháme Luren tady. Luren necháme tady, kdyby se tady náhodou něco objevilo, jakože dost pravděpodobný, že se objeví. Příští kolo Durtu je, bude zase plný sil. Já přemýšlím, jestli, hele, achievement vyslanec, co to je? Uzavři vojenské spojenství s pěti jinými frakcemi najednou. A to by to dalo až teďka po minutě asi, co jsem to uzavřel. Trošku zpomalená hra, dobře. Jediný zpomalený jsem tady vždycky já, teďka dneska i ta hra, tak nevadí. A přemýšlím, jestli náhodou teda na Strahdota tady... To jsem ho teda přesunul, což je škoda, ale jestli nezabrat Montlakrači a... Nechat ty stáda bestí pro Arlas a Vilgina. Oni si s nima poradějí. Postavení pochodové, což nám zajistí přesně postup do paseky věčné temnoty. Tam se usídlíme. Rozbijeme tábor a budeme čekat na tah bestí, protože jakmile se dostanu tady k řece, která teče kolem paláce s vodopádem, tak my je přepadneme, my na ně zautočíme. Jinak asi nic se mi moc nechce dělat teďka, spíše nemám co dělat, tak dále. Tady půjdou teďka dvě armády. Zkusíme zautočit na něj, on je level 1, což by mělo být docela v klidu. Armáda to není nejhorší, ale nebude představovat pro nás nějaký zásadní problém. 47% není marných, můžeme zkusit. Neúspěch, což o to, na ten jsem si už zvykl.
A my jsme teďka docela v pozici, kdy on na nás už asi nezautočí a my můžeme obsadit Montlak. Usadíme se. Tak, protože kdyby zautočil, tak to zabere, on tam nedojede v jednom kole, to je jedna věc. Takže my se doplníme a kdyby náhodou zautočil, tak tam přesunu Vilgina podzemní stezkou. Zahájení bitvy nedostupné. Zahájení bitvy nedostupné znamená co? Že s ním nemůžu bitvu jakoby, jo, začít. Ale může figurovat on jako spojenec? Jo, že ho posunu, zautočím Strathotem a přijde mi na pomoc? Asi jo. Uvidíme. Přemýšlím, jestli nevytáhnout proti Kasnorovi hned, nebo Sušovi hned. S našimi čtyřmi draky, s naší dračí armádou. Jsem na tom líp než Daenerys Targaryen, která má jenom tři draky. Okay. Co my budeme dělat dál tady s Durtem? Já s ním nechci teda zajímat ty sídla, protože mi to ubírá jednotky a trošku mi to tak nějak kazí. Chtěl říct něco zprostšího, ale budeme se držet slušných výrazů. Kazí mi to zkušenosti. Což není úplně nejlepší, ale to jako co si bude povídat, není to nejlepší. Tak jo, můžeme se vydat na průzkum asi. Budeme s ním chodit tak nějak. Diplomacie, hele, můžeme něco v diplomacii jako udělat ještě? Nebo máme zde nějaké možnosti v diplomacii, nebo co se diplomacie týče? Máme zde pakt o vojenském přístupu, ty jsou úplně někde v pr, tak bychom mohli je třeba nějak... přístup pro vojenské jednotky, jasně, jasně, s tím budou souhlasit a to je všechno. Já můžu vazaly, já z nich můžu vytvářet vazaly, což je zajímavé. Tohle je naše nejúspěšnější spojenectví tedy. Můžu z nich vytvořit vazala? Nemůžu. Bude-li... Tvá nabídka bude přijata, toto území pak získá tvou ochranu, ale přijde o většinu... Mohli bychom si podat Musilon. S nimi neválčíme ještě. Oni jsou docela silní, no. Čtyřka. Mohli bychom si podat Musilon a zničit je. Ten je tady, Durtu by tam mohl udělat trošku paseku. Jejich armády nejsou asi úplně nejmenší. Ale jejich hlavní sídlo je nechráněno víceméně, to bychom zvládli automatickou bitvou, takže já myslím, že Durtu se půjde podívat na zoubky upírům. A tady to asi necháme býti, jak to je, a budeme dále víceméně vyčkávat a sledovat s napětím, jak se vyvine situace. Mohli bychom se přesunout a změnit postavení, jestli to ještě jde teda na přepadové. Kdyby náhodou, uvidíme, zdali to bude mít nějaký vliv na něco. V Montlaku teda postavíme tohle. Nemůžu tady stavit ještě někde něco? Tady vlastně Summerfall jsem to zapomněl postavit, že? Co tam stavím, tohle ty obelisky, ty hraniční kameny. Aby tam byla aspoň minimální nějaká obrana, ano. Ready to serve, můžeš sloužit tak, že půjdeš k že půjdeš k tamto městu. A jo, je jak nějak jako zase všechno. Je to hrozná nuda teďka, poslední kola. Podobně jako bestý. Kaznor a jeho přepadávání jako úplně... nevychází, hele, zabili jsme toho Šmejda a já myslím si, že Arlas si poradí, protože ta jeho armáda šla někam dopryč, takže Arlas zautočí, on se stáhne přesně na dosah, Arlas ještě útok, bude se nám to chtít bojovat, nebude se nám to chtít bojovat, bude se nám to chtít bojovat, protože jinak by tuto epizodu jinak by tato epizoda byla asi extrémně nudná, stačí, že je jenom nudná, nemusíme, aby byla extrémně nudná. Tak, bude asi zase chvilku nahrávat, pěchotu vyřídíme snadno,
On tam má ty splozence a ty razorgory, to se mi moc nelíbí. Splozenci a razorgoři, čím je odstraníme. Že by tihle, jak se jmenujou, dnes se nikdy nezeptám, to nejsou tanečníci, nebo tanečnice, nebo jak... Budem se muset podívat, jak se jmenuje, asi to nikdy nejsem schopen zapamatovat. Uvidíme. Draky pošleme možná na pěchotu. Dva draky na pěchotu, aby to rozčísli. Oni vždycky udělají paseku v těch řadách těch gorů. Jsou jaký chudáci. Možná jednoho draka na pěchotu, jednoho na střelce, abychom se zbavili těch střeleckých regimentů jejich, protože ty jsou fakt... My nemáme vlastně s Arlas žádný kouzla, jo, to svítíte, to, co jsem chtěl tam dodělat. No, tak, kudy zaútočíme? Respektive, budeme útočit my, či budou útočit oni? Naše driády poslouží jako opět nárazníkové pásmo, oni jsou k tomu vycvičeny, tyto driády. A slouží velmi dobře takto. Naše střelecké jednotky, mohli bychom střelecké jednotky? No nemohli, protože vlastně jsme ještě v zahájení, mohli bychom je přesunout takhle. A mohli bychom je označit jako skupinu 1, protože pak je můžeme přesunout takhle. Jo, a teď jsem úplně vyskočil z hry, což jsem nechtěl. Počkej, oni mají přes... Aha, oni mají... Já jsem idiot, oni mají přesunutý postavení, tak nic. ty druzí nemají přece. Já mám ty z hlubokého hvozdu. No, že to neřeknete rovnou. Kde jsou střelci? Nevidím střelce. Jsou schovaní, ok. Ne, draci to vezmou po pravém křídle. Možná bych je rád, jakože... trošku více roztáhl. Dva regimenty hraničářů. Můžeme přidat semhle. Tři můžeme přidat semhle. Arlas, naše střelkyně, nemá předsunutý postavení, což je teda vtipný. Dobře. A tady je jenom, co to je, smečka razorgorů. Centigoři, smečka razorgorů, splozenci. To je hodně silný tady s těma drakama. Tak my necháme zde. Dobře. Tak. Bestie by se měly vydat. Samozřejmě, že se vydají. Ty si to nenechají. Nevydaj se. OK, brání se. Dobře. Dobře. Pojď sem dráčku. Tak jo. Přesuneme se. My je trošku nalákáme, nebo vylákáme. Naši hraničáři vypálí pár... Jsou to hraničáři teda? Počkej. Zvědové. Naši zvědové vypálí pár salv. Počkej, kam jdete, bestie? To jako jsme si nedomluvili tohle. To jsme si už nedomluvili, tak. Taky máme dosah, oni se budou držet na dostřel. Tak, rychlý přesun. Pál. Ještě nepál? Přesun ještě. Ještě 15 sekund, jsem měl vydržet chvilku, nevadí. Máme nastavený ten? Máme zapnutou palbu podle uvážení. Počkej, zkusíme vyslat. Menší pozdrav. Arlas. Kolik to schytalo bestií? Hele. Pál. Deep word archer.
Pal, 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 pal. 3, 2, 1. Zpět. Přesuneme. Pal, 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 dráčci, pojď na ně, ty jsi zraněný lehce. Ty to tam zvládáš v pohodě, pojď na ně. Pojď, pojď. Ne, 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 změna, vy sem, vy sem. Tak, drak, ústup. Tak. Ten se to vůbec, ale vůbec nechytá, pro jistotu. Drak nám zdrhá, oni neposlouchají pak moc ty příkazy, že? Jakmile přistanou. Že by? Pojď. Nemáme Arlas. Kde seš? Ready and eager. A nemůžu, protože akorát sejmu vlastní jednotky. Pojď. Pojď. Tak. Pojď. Tak. Dráček už se zpamatoval. Ty se taky stáhni, ty se taky stáhni. A kde máme naše tady tyhle ty? Jdeme, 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 jdeme. Jdeme na ně. Pojď, pojď, pojď. Nezlomný velitelská koruna. Zautoč na ty střelce, ty mě trošku trápěj. A udělej zase nálet na ně. Tak, pojď, pojď, pojď. Tihle mě trošku... Kde máme naše? Jasně, proč ne? Dva regimenty úplně mimo mapu. Ten střelci jsou skvělí, protože můžou střílet... Vlastně v rozsahu 360 stupňů, takže a nemusí se natáčet. To je vynikající. No, tak, vítězství dosaženo. Bitva víceméně ukončena, tady zapte ještě toho posledního splozence. Wow, hraničáři to nějak brutálně schytali, cože? Kde se tam byli? Končíme bitvu. A ještě počkáme, tady dráčci si hrajou s gorama. Můžete si přestat hrát se svým jídlem, draci. Úplně krvavej zase. Ham. Z gora nic nezbylo. Wow, wow. Wow, triple kill. Quadruple kill. Unstoppable. A jestli taky užívá. Tak co? Godlike. Ukončíme bitvu. Rozhodné vítězství. Ztráty teda trošku větší, než jsem doufal, ale... tam nějak záhadně ty hraničáři, no, ty, jak se jmenujou... Kurňa, hraničáři. Tohle jsou hraničáři, tohle jsou zvědové. Tak, si pletu. Protože tohle mi přijde jako hraničář. Spíš. No, nevadí. Ty se tam někde připletli do trošku zajímavý bitvy a většina z nich pochcípala, to není úplně dobrý. Zakuchnem je. Armáda zničená, výborně, protože neměli velitele, že jo? Získali jsme talismán, krása, krása, krása. Nás tady čeká ještě teda jedna ta armáda. Ale ty snad na nás nezautučej. Arlas má level, což mi umožní... rychlost možná, ne, nemůže se pohybovat, wow, růst lesa, rychlost uplňování ztrát, to berem teďka, rozhodně a naprosto, schopnosti, dokončíme tohle, výborně, ani jsme Vilgina nepotřebovali, ale možná bychom ho mohli přesunout, víte proč? Kdyby náhodou se tam objevila ta druhá armáda, tak aby nám přišel jako spojenec.
To je úplně krásné, to se mi líbí, tohle to doděláme. Durtu se nám přesune v pochodovém postavení. Musím ještě si tam neposlat i Strasleta. No, já totiž čekám furt ten nával těch bestí, jo? Oni nechodí, máme čtyři teda, potřebujeme devět, jestli se nepletu, že jo? No, Straslet se brzo dostane do bitvy. Ten jako ten si brzo bude užívat tak, jak by si asi užívat ani nechtěl. Protože zaberu ještě 1, 2, 3, 7 a zabereme Brione a jsme tam. Tak to bude pár kol trvat, já to možná tak nějak přeskočím, pokud se tady zase někde neobjeví nová vlna, nebo dokud se nedostanu k Musilonu, který už si budeme bojovat. Zase na druhou stranu si říkám, proč posílat nejsilnější naši armádu bojovat s Musilonem, když potřebujeme bojovat s bestiema tady, až vylepšíme věkovitý dub, ale aspoň bude zatím sranda, když se tak stane. Armád tady máme docela dost a myslím, že si můžeme dovolit bez problémů další, v tom zase nějaký zásadní něco nevidím. Tak Vilgina, přesuneme semhle, na to jsem zapomněl samozřejmě jako vždycky, a odklikneme kolo. Kasnor se snaží přepadávat zde, což se mu teda nedaří a ani se mu to nepodaří, protože my tam pošleme naše expediční sbory Arlas a Vilgina. Zde jsme teda vylepšeni, což znamená, že se přesuneme sem do Lagieler nebo něco takového. Luren pošleme s Durtem jako předvoj, nebo spíš závoj teda, jak to tak vypadá. Ale jo, počkej, Quinelles můžeme zabrat, takže 1, 2, 3, 4, jsou 4 a co 4? 4, 5, že by tady, nebo tady? A uvidíme, bude to brzo. To každopádně, myslím, že můžeme poslat naše agenty, ať se podívají na zoubek Kaznorovi. Případně já potřebuji k Arlas dát nějakého kouzelníka, protože takhle je to fakt blbý, nějakou větevnici, nebo co to je? Ještě, co mám jenom větevnice tady. Kouzlopěvce. Tak, 4444, příjem. Bestie zdrhají. Myslím, že zeleným kůžím se to úplně nájezdy, které provádí Kaznos, Synolo, mají vliv na místní veřejný pořádek. Dobře, to dělá nájezd jako na mě. Jo, na tu naší provinci, protože my jsme součástí té provincie. No, jako nevím, hele, jestli chceš dělat nájezdy na mrtvá kobíce Kaznorem, to je teda sice samozřejmě tvoje právo, ale myslím si, že děláš velkou hloupost, protože my si tady dáme přepadový postavení a zkus projít. Zabijem ti úkladnou vraždu Kaznora, máme 39% šanci, to není moc. Počkej, tak mě to rovnou dalo, jakože jsem získal vlastnost, ale neukázalo mi to, jestli jsem uspěl nebo ne. Kritický úspěch, ty vole, tak to je poprvé, co mi to hodilo naopak, ty hlášky. Ach jo. Tak a zkusíme ještě útok na jednotky. Poranit, jak jsou na tom. Jo, hezky. To dělá docela slušno. No počkej, ty krávo, to dělá paseku jako prase. OK. Autoritářský veřejný pořádek, to mi úplně moc nic nepomůže. Výcvik. Za službu v domovské armádě získáš v každém kole zkušenosti. No tak to je něco úplně jiného, než jsem myslel, že to je. Co dělá tohle? To je bojový, tak asi tohle, no. Ten balzám zase vylepšíme. A to samý u Stradhota zřejmě, tam už je to naplno, tam už to moc nevylepším, to znamená, že dáme příkladný
To se může taky hodit. OK. Že bych zabral zámek? D-epi? Jo, uvidíme. Postavení... Tak. Tak. Usaď se, kámo. Usaď se. Dobrý. To vezmeme tak. A bude to. A bude to hotový za chvilku? Tady jsme. Tak nějak. Ale to bude hezký. Zkusíme ještě příště útok na jednotky, uvidíme, co to udělá. Tak. Vidíte to. Straslev je na svém místě. Přesně. Přepadový postavení. Skrytý ve hvozdu. A čeká na bestie. A my to automaticky vyřešíme, protože to nemá cenu bojovat tohle. Tak. Výborně. Tam je ještě jedno stádo. Co chceš? Jejich nabídky platby. Přidat se do války proti Musilonu. Olala, přidat se do války proti Musilonu. Chceme se už teď přidat do války proti Musilonu, ještě než jsme tam vůbec dorazili. Já si myslím, že nechceme. Já si myslím, že chceme překvapit, přidat... No to se vůbec nechci přidat do války. Byla přistěžena při... Jasně. Blá. To akhu pro tebe asi úplně nedopadne dobře, ale jak myslíš? Já když tak... Úkladná vražda, útok na jednotky 14% jenom. A ty šance se výrazně zmenšují. 61%, tak ne? Tak. Jo, to je novej vlastně, tam byl Chaznor, ty tam ak, neúspěch. Jo, to zní logicky, že s větší šancí neuspěju, ale s menší šancí uspěju. Dobře, nevadí. To je ta poražená armáda, tak my ji dorazíme. Automaticky... Praporec jsem zapomněl přiřadit. Můžu ho ještě přiřadit někomu? Komu ho přiřadíme? Počkej, já ho chci přiřadit. Přiřadíme ho třeba tady. Arianoxovi plameny ho přiřadíme. Velitelské schopnosti, výborně. 7 jednotek jsme. Galak zabit v bitvě. Prastarý strma. Výborně. No. To vrátíme zpátky všechno. Zase zpátky na své místo. Já to pak... Všechno upgradeu teď dělat nebudu, protože to je zbytečný. My se můžeme přesunout, s něma máme dohodu, jasně, dobrý, díky kámo. A my se přesuneme teda dál. Já chci vidět, co ten Musilon teda umí, co má, co nemá, než se rozhodnu s ním bojovat. Wow, to bude zajímavý. Nevadí. Helejte se, dneska to uděláme trošku kratší. Přesuneme se už. Má cenu se tam zdržovat, ať jsme rychle dál. Dneska to uděláme o něco kratší, protože já to spíš asi popoženu. Zase mimo nahrávání. Je to trošku nuda. Tak. Počkej, s tebou. Jo, ty jsi měl jenom 16, jo, ten ani nemůže už teďka po tom útoku. Kde já mám hranice? Tady, hele, my se posuneme. Jo, já už tam budu mít, aha. Tak nic, neposuneme se, zůstaneme tak nějak tady. Dobrý, kdyby náhodou se vrátil, uvidíme. On jak mohl doplnit ty jednotky, když nebyl ve skrytém táboře? To mi teda řekni, to nevím. To je zajímavé. No, hejte se, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hry Total War Warhammer a začal Let's Play za lesní elfy a my se uvidíme zase někdy příště, protože už se tady zase začíná trošku zelenat. Tady začneme, zabereme, všechno zabere, všechno bude zelený. Tak čau.